Dobrý den, děti. Dobrý den, vážené paní učitelky. Hádejte, co mám v tom košíku. Co myslíte? Co je v tom košíku? Prádlo? Ne, prádlo tam nemám. Co myslíte? Co tam tak? Ne. Nejsou tam ani kočičky, ani štěňátka. Ne, je v něm sice pohádka. No ano, mám tam pohádku. A co myslíte? Že jo, jak mi to sluší? Že tobě taky to dneska sluší? Všem vám to dneska sluší. A budete tu pohádku hrát se mnou? Tak dávejte pozor. Víte, kdo to je? Ano, to je pan král. Měl náš pan král, měl 3 dcery, 2 z nich po něm vládnout chtěli. Měl náš pan král, měl 3 dcery, 2 z nich po něm vládnout chtěli. A ta třetí, nejmladší, nestojí o království. Nestojí o království. Kdo pak ví, kdo pak ví, nestojí o království, kdo pak ví, ne, já opravdu o království nestojím. Jsem mladá, vím málo o světě. Jak bych mohla vládnout? A pak přeju si, aby ještě dlouho panoval můj tatínek. Tvůj otec stárne a chtěl by vědět, kdo po něm usedne na trůn. Ptal se tvých sester, jak ho mají rády. Tak, ptal jsem se a potěšili mě dcerušky. Ta nejstarší mě má ráda víc než zlato. A ta prostřední, ta mě miluje víc než drahokamy. Tak se mi to líbí. Ale co vy, děti? Jak vy máte rádi svého tatínka? Řekněte. Jak moc, moc, no ano, moc, moc, ale jako co? Třeba jako sluníčko? Nebo? Nebo zlato? Jako zlato, no vidíte, to jste teda milé děti. Tak se mi to líbí, tak to má být, když děti milují svého tatínka. Ale co ty, Maruško? No, jak ty mě máš ráda? No, tatínku, já tě mám přece ráda nejvíc na celém světě. No ano, ano, to je samozřejmé, ale jako co mě máš ráda? Jako co mě máš ráda? No víš, tatínku, já ti o tom zaspívám písničku. Perly a zlato a drahé kamení, z toho má láska jistě nepramení. My dva jsme blízcí jako 2 vřízky na mezi u lesa.
mé srdce zaplesá, hned jak tě po ránu vidí. Já tě mám ráda, jak semku v lese, paprsek slunce na pasece. Lásku přec nekoupíš za celý svět, ha, tomu bys měl už rozumět. Lásku přec nekoupíš za celý svět, tomu bys měl už rozumět. Vždyť nejsi žádné malé dítě, tatínku, táto, miluji tě. Já bych ti dala srdce půl, já tě mám ráda jako sůl. Já bych ti dala srdíčka půl, já tě mám ráda tak jako sůl. Cože? Já jsem snad špatně slyšel. Co to říkala děti? Sůl. Ach, sůl. Taková obyčejná věc. Každý jí má. Každý jí může mít. No to je neslýchané. Ale tatínku, tatínku, přeci život bez soli, nic mi neříkej. Zklamal jsem se v tobě, tak málo mě máš ráda. A vůbec odcházím do své komnaty. Ale ty odejdeš taky. Ha, ale ze zámku, pryč, pryč povídám. V černém nebi svítí měsíček, na mě se hněvá milý tatíček. Na černém nebi svítí měsíček, na mě se hněvá milý tatíček. Na mě se hněvá, příčiny nemá, já bych mu dala srdíčka půl, vždyť ho mám ráda, tak jako sůl. Já bych mu dala srdíčka půl, vždyť ho mám ráda, tak jako sůl. Ach jo, tatínek mě vyhnal, musím do širého světa. Ach jo, ach jo. No tedy, to nám to pěkně dopadlo, víte, děti? Ale co myslíte? Potřebujeme sůl? Potřebujeme, no ano. Na srdíčko. Ale co všechno solíme? Jaká jídla solíme? Řekněte mi. Řízek. Kdo to řekl řízek? Tak si uvaříme teďka řízek. Víte, jak se dělá řízek? Ne, naplácáme řízek. Všichni plácáme řízek. Boucháme, boucháme do řízku. Naklepáváme řízek. Posolíme. Ano. Obalíme v mouce a ve strouhance. A máme výborný řízek. Já jsem řekl sůl. Ty jsi řekl sůl? Ano. A teď mě ještě řekněte, jaká jídla další vaříme se solí? Maso. Anebo polévku. Jak vaříme polévku? Veliký hrnec. Brambory taky. Veliký hrnec. Teď vaříme polévku. Musíme míchat chlebíček taky. A teď jsme uvařili polévku. Nabereme polévku. Nabereme polévku, ochutnáme. Jakou máme polévku? Kuřecí? Nebo zeleninovou?
zemi. A tak ještě jedno jídlo si uvaříme. Co? To neznám, to já nevím. Tak risotto, risotto. Znáte risotto? No ano, to se uvaří rýže a pak se do toho zamíchají ještě další dobré věci. A jak si solíme? Takhle nabereme sůl a solíme. Do druhé ruky sůl a solíme. Hezky špetku, špetičku. Nesmíme solit moc? Ano, správně. Jenom malinko špetku, špetičku. Jenom trošku, trošičku, protože solit moc, to není zdravé, že? No. Ano. Ano. A taky, ale zase na druhou stranu musíme vědět, že bez soli nemůžeme žít. No, bez soli se žít nedá. Tak, ale teď mi řekněte, kde pak je Maruška? Ach, tady je. Jdu, kam mě oči vedou. Ach, kam mě nohy nesou. Slyšela jsem, že za lesem bydlí moudrá žena. Třeba mi radu dá, jak mám tatínka udobřit. Hledáš mě, děvenko? Ano, ty jsi ta moudrá žena, co každému radu dá. Víš, na mě se rozhněval. Ach, to já vím. Vím, vím, tvůj otec. Ale teď se domů vrátit nemůžeš. Musíš počkat, až ho přejde zlost. A až pochopí, jak moc potřebuje sůl. No ano, ale co já jenom budu do té doby dělat? Kam půjdu? Můžeš zůstat u mě a pomáhat mi v hospodářství. Co pak umíš, holka milá? Co pak umíš dělat ti? Krávu dojít, oběd strojit, šaty pěkně vypratit. Je, tak z toho já neumím vůbec nic. Já jsem přece princezna, nic takového neumím. To nevadí. My tě to s dětmi naučíme. Tak jak se dojí kravička? Krávu dojíme, hezky si to ukážeme, krávu dojíme. Oběd strojit, to vaříme. A šaty pereme. Jak si vypereme? Takhle pereme. Takže ještě znovu krávu dojit. Oběd strojit. A šaty pěkně vypratit. Co pak umíš, holka milá? Co pak umíš dělat? Krávu dojit? Oběd strojit, šaty pěkně vypratit. Co pak umíš, holka milá, co pak umíš dělat? Krávu dojit, oběd strojit, šaty pěkně vypratit. Co pak umíš, holka milá, co pak umíš dělat ti? Krávu dojít, oběd strojit, šaty pěkně vypratit. Co pak umíš, holka milá, co pak umíš dělat ti? Krávu dojít, oběd strojit, šaty pěkně vypratit. Ale teď mi, děti, řekněte, co všechno dělá doma vaše maminka? Vaří, pere, žehlí, uklízí, chodí do práce. No ale pak doma pracuje.
Jo, ale já to rozumím. Jeden po druhém. Ale teď mi řeknete, zvedne ruku jenom ten, ještě nezvedáme ručičky, zvedne ruku jenom ten, kdo doma opravdu pomáhá. Tak co ty doma děláš? Jak ty doma pomáháš? Ale co pomáháš? Mamince. Mamince. A co ty doma děláš? Jak ty doma pomáháš? Pomáhám tatínkovi. Ale co tam děláš? Co uklízíš, zametáš, myješ okna? Co všechno doma děláte? Co? Já vařím polívku s mámou. To je výborné. Stačí, vidíte to? Stačí. Vidíte to? A Maruška se už toho taky hodně naučila. Hezky si stoupneme, si a zatancujeme si. Sluníčko vychází, Maruška vstává, krabičky dojila, snídaní dává, na chleba tvarohu, do něho sůl. Ona sní svůj krajíc, mě přidá půl. Na chleba tvarohu, do něho sůl. Ona sní svůj krajíc, mě přidá půl. A hezky ručičko. Snídaní dává, na chleba tvarohu, do něho sůl. Ona sní svůj krajíc, mě přidá půl. Na chleba tvarohu, do něho sůl. Ona sní svůj krajíc, mě přidá půl. Tak ručičky v bok a hezky si točíme ze strany na stranu. Raz, dva, tři, zatleskáme si. Čas běží a běží. Jestli pak na mě tatínek zapomněl, jestli pak se na mě tatínek ještě zlobí, co myslíte? Zlobí se pan král ještě na Marušku? Jo! Správně. Zlobí. A jak? Na tebe, Maruško, nebudu volat, pro tebe, Maruško, nebudu stonat. Pro tebe, Maruško, já plakat nebudu, mám dcery ještě dvě. Utěk si pobudu, mám dcery ještě dvě, utěk si pobudu. Na tebe, Maruško, nebudu volat, pro tebe, Maruško, nebudu stonat. Pro tebe, Maruško, já plakat nebudu, mám dcery ještě dvě. Utěk si pobudu, mám dcery ještě dvě. Utěk si pobudu, ha ha! Ach, tatínek se na mě ještě hněvá. Ještě mi tatínek neodpustil. A vyletěl z hory ptát. Proč pak jsem já smutná tak? A vyletěl z hory ptát. Proč pak jsem já smutná tak? Já jsem smutný děvče, tu se smutný děvče, protože můj tatíček, protože mě nechce, protože můj tatíček, protože mě nechce. Ach jo,
Ach, jo. No vidíte to, tatínek se ještě stále hněvá. Ale co myslíte? Zapomene pan král na Marušku? Zapomene na ní? Ne. Tatínek přece na svoje děti nezapomíná, i když jsou hodně daleko. Ale co naplat, když Maruška pořád pláče? Víte co, pomozte mi děti Marušku pěkně utěšit, ano? Co řekneme někomu, kdo je moc smutný a přijde do školky a pláče, co mu řekneme? Nebo ano, pohladíme ji po hláskách, po hlavičce, nebo co ještě? Co můžeme pro kamaráda udělat? Můžeme po něm udělat legrácky. Nějaké legrácky s ním uděláme, ano. Nebo mu řekneme, já tě mám rád. A nebo mu můžeme dát pusinku. Pusinku? A nebo můžeme tě utěšit. Ano, utěšíme ho. Vememe ho do náručí. A nebo řekne plakej. Řekneme mu, prostě neplakej mi. Vidíte, to stačí. Stačí, Maruška už si utřela slzy a už vůbec nepláče. Pan král se na Marušku ještě stále hněvá, ale po Marušce se mu stýská. A to ještě neví, jaká by z ní byla královna. Co všechno už se u mě naučila a co se ještě všechno naučí, víte? Ale teď si Maruško a vy všichni děti hezky odpočněte a uvidíme, co zítřek přinese. Hvězdičky, dobrou noc, já už tu spát. Pozdravte tatíčka, ať mě má rád. Hvězdičky, dobrou noc, já už tu spát. Pozdravte tatíčka, ať mě má rád. Ať mě má znovu rád, tak jako kdysi. Ať na mě každý den vzpomínat musí. Ať na mě každý den vzpomínat musí. Uběhlo několik dnů a na zámku je zle. Vaří tam teď jenom bez soli. Král ji dal všechnu vysypat do řeky. Ano, pečou tam teď jenom buchty a koláče. Ha. A jaká sladká jídla tam ještě vaří? Co myslíte, děti? Dorty, perníčky, ano. Bábovku, to bych si dala bábovku k snídani. A co ještě? Palačinky. Vánočku, ale víte co, děti, poslouchejte, víte co? Nikomu už na zámku nechutná, hezky si sedněte. Nikomu už na zámku nechutná, protože jíst každý den, celý den, od rána do večera, jenom sladké, ne, to už nikomu nechutná, to nikoho nebaví. A navíc všichni onemocněli. Zuby se kazí, když člověk jí moc cukru, ne? Člověk je tlustý, když jí moc cukru. No, takže vidíte, na zámku už všichni onemocněli a jako první onemocněl sám pan král. Proč mě tak má hlava pobolívá? A já nevím, proč mě tak má hlava bolí. Oh.
dávají mi koláče, mě je z toho dopláče. A já nevím, proč mě tak má hlava bolí. Ach jo. Maruško, Maruško, už je čas, aby se svrátila domů. Všichni lidé v celém království onemocněli a tvůj otec, ten je taky nemocný. No ano, ale jak já těm lidem mohu pomoci? Posypeš jim chleba solí a bude dobře. No ano, ale přece špetka soli, to pro všechny lidi nestačí. To máš pravdu, nestačí, ale já tě pošlu někam, kde soli neubývá. Až zafouká vítr, vydáš se za ním, přejdeš 3 doliny a 3 vrchy, pak se zastavíš a 3krát pořádně zadupeš. A když se správně zachováš, tak ti soli nikdy ubývat nebude. No, to je výborný nápad, babičko. Jen aby ten vítr už konečně zafoukal. Nefouká. A nefouká. Pomozte mi, děti, ten vítr pořádně rozfoukat. Ano, fouká. A ještě jednou. Ano, ano. A ještě naposledy. Ano. Výborně. Teď už Mařenka ví, Maruška, kudy má jít. Nejdřív přejdu 3 doliny. 1. Maruška jde pomalu. 2. A 3. 3. Ah, je. To je dálka, tolik se nachodím. Ještě musím přejít 3 vrchy. 1 vrch, 2. A 3. Tak, a teď musím zadupat. Nic se neděje. Vůbec nic se nestalo. Pomozte, pořádně zadupejte. Pořádně dupeme. Ano, ano. Jeskyně. A jaká hluboká. A kdo jsi ty? Zatancujeme si, pojďte. Kdyby se mě někdo ptal, já jsem trpaslíku král. Kdyby se mě někdo ptal, já jsem trpaslíku král. Podívej se na mý šaty, čepice,